Lukáši, první domácí zápas, první výhra v sezóně, jaké jsou bezprostřední pocity? Tak určitě jako dobré, že? A jak říkáš, první zápas před domácím publikem, loni celou sezónu, dá se říct, před publikem jsme nehráli, takže pro mě to bylo fakt jako velký zážitek. A to byl hlavně jeden z důvodů, proč jsem šel taky na Vsetín, protože tady ti fanoušci a dneska se mi to, dá se říct, potvrdilo, jaký dobří fanoušci tady jsou, takže pro mě velký zážitek. Ty jsi nastoupil po delší době po zranění, jak se cítil na ledě? Musím říct, že jsem se cítil dobře. Připravil jsem se hodně mentálně, hlavně na ten zápas, protože jsem upřímně věděl, že po fyzické stránce asi nebudu ve 100% kondici, jak bych chtěl, protože jsem upřímně jako netrénoval tolik, jak bych chtěl. Ale po mentální stránce jsem se prostě hodně dobře připravil a cítil jsem se líb, jak dá se říct, ten čas šel. Prozradíš, co tě trápilo a jak probíhala ta rekonvalescence? Tak mě, dá se říct, motloch a z Prostějova hned první střídání v přípraváku proti Prostějovu trefil koleno a mě se podlomilo, dá se říct, koleno a natáhl jsem si vazy. A natáhl jsem si asi dost, myslím, ale dá se říct, hned jsem to řešil a teďka jako se to stabilizovalo a je to s ním dál tím lepší. Dneska výhra za 3 body plus ty jeden gól, takže je to ta nejlepší náplast? Já si myslím, že jo. A na druhou stranu tam byly chyby, které proti lepším soupeřům bychom se měli vyvarovat, protože teďka přijde Poruba velmi silný tým, asi na úrovni extraligy, vzhledem tomu, jaké tam mají hráče. Takže určitě důležité 3 body. A hlavně, aby jsme se sklidnili a potřebovali jsme ty 3 body. A vím, že Kadaň vůbec nehrála špatně proti Porubě ani v Přerově. Takže pro nás důležité 3 body, ale jak říkám, byly tam za mě nějaké chyby, které bychom měli odstranit do dalších zápasů. Co bylo vlastně v tom utkání proti Kadani rozhodující? Které momenty rozhodly podle tebe? Já si myslím, že možná i ten můj gól. Teď vzhledem okolností je to můj gól, ale myslím si, že trošku nás to uklidnilo. Bylo to gól do šatny a gól do šatny nikdy není pro toho soupeře, který ten gól dostane, dobrý. Aspoň já, když dostanu gól a jdu do šatny, tak to není dobré na mentální a psychiku. Ale podle mě možná ten gól, ale potom, jak jsme dali na 5-1, tak tam si myslím, že ten zápas se zlomil. Co říkáš na fanoušky? Šlo poznat, jak jim hokej chyběl? Určitě super, jako pro mě jako fakt velký zážitek a jak jsem říkal, dlouho jsem nehrál, ten zápas jsem si užil a bylo to super. Trochu si to už sám zmínil, ve středu vás čeká Poruba, silný manšaft, který chce hrát o ty nejvyšší příčky, tak jak se co nejlépe připravit? Těžký zápas a musíme hrát hlavně 60 minut, pan Santin a to říkal v kabině a já s ním naprosto souhlasím, že dneska nehráli jsme 60 minut, proti Porubě musíme hrát 60 minut, aby jsme ten zápas vyhráli a musíme se zaměřit na detaily, protože jak jsem říkal, ten tým je velmi silný, papírově hlavně, ale ti hráči tam prostě jsou a ten zápas bude úplně o něčem jiném.